Degustace vína, přednáška od experta, svěcení od faráře a cymbálová muzika. Tohle všechno již 17. rokem ve Velkých Němčicích. Tuto akci pořádáme, letos už je to 17. ročník Martinského svěcení vín. Tuto akci spojujeme s odbornou přednáškou, kdy pozveme nějakého odborníka, popřípadě nějakého velkovinaře, který nám ve své přednášce řekne něco zajímavého, nějaké novinky ve výrobě vín a podobně. Děláme to současně spojením s malou ochutnávkou, kdy si přednášející doveze svoje vzorky. Dneska tady máme školení Body a nemoci vín, kdy přednášející si dovezl vzorky, na které nám názorně ukazuje a vlastně i ochutáváme vína, které mají takové ty klasické nemoci, které vznikají při jejich výrobě. Ale co se týká prostupnosti kyslíku, jsou na tom velmi podobně. No, to znamená, je tam nebezpečí, že když bude nižší alkohol. Odbornou přednášku má každý rok na starosti jiný expert, aby se účastníci každý rok dozvěděli něco nového. Tohle ale samozřejmě není jediný program, který je čeká. Program, tak jak jsem uvedl, začíná odbornou přednáškou, která začíná zhruba v 17 hodin, končí asi ve 6:45. Pak upravíme tady k kulturní dům, kdy uspořádáme stoly a připravíme k vlastnímu svěcení. Vlastní svěcení probíhá tak, že uvedu zahájení, potom předám slovo našim hostům, to znamená starostovi městyse, přednášejícímu, který krátce zhodnotí uplynulý rok, co se týče poznatků pro vinaře a vinohradníky. Dále předám slovo panu faráři, který vždycky má nějaký příspěvek vztahující se k tradici martinského svěcení vín. Pak pokřtí přinesená mladá vína ke svěcení. Po pokřtění máme společný přípitek s mladým vínem a pak je volná zábava. Na volnou zábavu máme vždy pozvanou cymbálovou muziku. V letošním roce to bude cymbálová muzika Grajcar z Dolních Bujanovic. Kromě degustace vína je velikou částí programu i svěcení od místního faráře. I když to letos podle jeho slov vypadalo, že úroda bude stát za nic, vinařům se i tak zadařilo a víno je více než dobré. Aby tohle platilo i na další rok, probíhalo právě toto svěcení. Akce je určena jak pro místní obyvatele z Velkých Němčic, tak pro obyvatele z okolí. Nezáleží na tom, odkud jste. Pozvaný je kdokoliv, kdo se zajímá o víno. Bylo to letos poprvé, co jste se zúčastnila? Ano, jo, byla jsem letos poprvé na té přednášce, ale jinak chodím každý rok. Je to letos poprvé, co jste se zúčastnil této akce? Není, už je to tak po třetí. A pociťujete nějakou změnu za ty 3 roky, co se zúčastňujete? Každá ta přednáška má něco do sebe. Každý rok je to někdo jiný a každý má něco svého specifického. Tak jak vám chutná víno? No, velice jsou pěkný ty vína. Krásné vzorky, mají krásnou kyselinku, bukety jsou nádherný. A pamatujete si, jaký vzorek vám chutnal nejvíc? Tak byl to nějaký pan Samson? A bylo to Rýnský Riesling? Rulánské bílé, teď už taky přesně nevím, protože to mě donesl manžel. Ale bylo výborný a teď nevím přesně, co to mám, a taky je to výborný. A zúčastňujete se už nějak více let, nebo je to letos poprvé? Jezdíme sem 17 roku, ano. Takže celou dobu vlastně, co to tady je? Celou dobu, co to tady je, tak sem jezdíme a jsme velice spokojení, protože v Velkých Němčicích je výborná kultura.
Městy z Velké Němčice má již po 17 let co nabídnout všem nadšencům vína a popravdě to nevypadá, že by to jen tak přestalo. Kromě této akce totiž již 50 let pořádají i výstavu vína, na kterou se můžete těšit už v příštím roce.